Nejlepší Čech na Dakaru 2022 po dlouhé době, která byla plná mediálních povinností, teď zase v závodě. Byla to hodně dlouhá doba, že Daky jsem vlastně rozebíral až po půlce srpna, takže jsem měl na přípravu na tenhle závod prakticky necelý měsíc asi. A takže vlastně se neměl ani čas pořádně na trénování. Takže tadyhle dnešní den docela bolel. Dnešní den, co se týče první etapy Afriky Eco Race, tak byl poměrně úspěšný. Ostrých 93 kilometrů, ale velký posun v pořadí nahoru, v pořadí motorkářů, připomínám. Je to tak, že jsem vlastně startoval až úplně na konci závodního pole jako jediná čtyřkolka. Ale samozřejmě to beru vlastně soupeřím s motorkama, takže ani se nevěděl, teď jste mi řekli tady bivaku, že jsem na 24. místě, takže časově jsem porazil půlku startovního pole, takže to je super. Organizátoři slibovali složitou navigační etapu, jaká byla? Tadyhle byly vlastně takový, ono tu hodně pršelo, pak jsou blátivý cesty a jak to vysklo, tak je to úplně tvrdý, to za prvý, takže tam nejsou vidět vůbec stopy, nevíte, kam vlastně jeli ty před váma, takže musí se prostě jet podle té navigace. Potom jsme jeli v kamenitých polích, kde byla jedna cesta prostě, když jsem dojel čtyřkolku, tak jsem nemohl předjíždět, jo, musel jsem jít za ní v prachu, vyčkat pár kilometrů, než se mi podařilo jí prostě předjet. Žádný karambol nebyl, žádná pneumatika, žádný technický problém, takže první den na jedničku a připravujem stroj na zítra a já samozřejmě taky se relaxnu drobet, abych prostě byl připraven. Eco Race, závěr druhé etapy. Zdeňku, jak jsi dneska jel? Jsem rád, že jsem dojel. Ohledně pořadí si stoupal, je to snad možná necelých 10 míst plus? Nevím, ale ke konci zhruba 40 kiláků před koncem jsem jel a najednou zmizely všechny stopy, ale já jsem jel dobře, takže oni všichni jeli předtím blbě. Pak jsem teda ale tam stejně zazmatkoval, zastavil, pak tam přijela Bugina, říká jo, jede dobře, tak jsme tam jeli a jel jsem teda opravdu dobře, akorát jsem se tam chvíli zdržel. Jo, měl jsem drobný i navigační problémy i jinde, třeba 100-200 metrů, že jsem si zajel, ale to nebylo nic na velkou ztrátu. Až teďko jsem dojížděl vlastně po cíli a vlastně vidím, že mi se mám botu odoleje, mi tady praskla hadička od motoru, tak jsem tam dojel, naštěstí tam byla benzínka, tak jsem tam dojel, stejně jsem měl v plánu tankovat a musel jsem koupit ještě litr oleje, abych sem radši dojel, protože už bych to neriskoval. Ještě, že to nebylo v etapě, jinak to jsem tam zůstal.